A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Sagwan Toffy. Jak se máte, Sagwane? Mám se výborně, děkuji. Výborně? Jsem trošku nastydlej, ale dobrý. Jo? No a měli bychom asi říct, vy teďko jezdíte s těma dětma ráje po halách, že jo? Ano. Ale tak já pamatuju... Začínáme, chystáme turné, začínáme teďko ve Zlíně. No, ale jak dlouho se to hraje? 9 let. 9 let, já pamatuju, když to začalo. Ano. Oni se vám posmívali, že jo? Hrozně se mi posmívali. No, že to bude blbý. No dávali nám tak 2 měsíce. A... 2 měsíce. No se to změnilo, doba se změnila, že tenkrát to bylo takový, jako, že to bude blbý a divný autor a divný písničky a dneska autor dostává vyznamenání. Počkejte, jo? Já jsem kultivovaný rocker, jo, čili já tohle neposlouchám. A já mám k tomu ohromný respekt a úctu. No, je to... Tak poslouchají to mraky lidí, jsou z toho šťastní, milujou to a Michala Davida milujou, jeho písničky milujou. Tak já nevím, proč se pak hroutějí z toho, že má dostat vyznamenání. Tak já jsem na tom úplně stejně jako Michal David, že? Já takový marovej povaleč, který to napsal muzikál a najednou mu to šlape a 10 let. A dneska jsem vlastně díky tomu vlastně i produkuju, ale ono to vlastně spousta věcí okolo práce, které nikdo nevidí, že jo? Ale tak... A proč, počkejte, vy jste se sám definoval jako barovej povaleč? Tak v té době, tak mě to i vyhovovalo. Ta doba byla taková, že vlastně já, když jsem vystudoval konzervatoř a bylo mi 17, jsem natočil první film. Pozor, ale to byly pecky, že? To byly pecky. A já jsem to samozřejmě užíval. To bylo s Lukášem Vaculíkem. Z plná hrdla jsem si to užíval. No. Teď víte, ne? Vy jste byl můj vzor. No to nevím. No hele, vzor z toho houby má, jako. No počkat, ale v té době to bylo super. Všechno bylo zadarmo, že jo, vlastně šlo to všechno samo. První film, první jako vlastně taková ta horečka z té slávy. A zase je to dobrý na to, abyste si uvědomili, že to je vlastně takový jako jenom pozlátko. Pozor, my tady z toho máme ukázku, jo. Z čeho? No, z vašeho zlatého období. Ježiši. Jak dlouho jste to neviděl? Já se na sebe nekoukám. Nekoukáte, ne? No, tak to děláte správně. Hele, hele. Až do teďka jsi byl jen samá vota. Teď dostáváš se sám už do života. Pojď otevřem a jdem do jeho dveří. Tak vystartuj a vlítnem tam. Už neváhej, tak pojď a zmáčí kliku. A v životě my dva jsme v okamžiku. Tak zapouchej, je víc, tak zakřič na něj. Ten za dveřma jsem já, jsem já. Hvězdní, ne? No počkat, ale to je něco jiného, tohle je roková pecka. Já vím, ale tak je to hvězdní období a je to s Lukášem. Je. No a ono to v té době samozřejmě pro ty lidi, jako ty lidi z toho byli byli nadšený, no, tak tam není o čem mluvit, prostě se jim to líbilo. Já se za to taky nestydím, no. To bylo podle mě jako... Ale tak pak jste se stal barovým povalečem. Ne, to tak nebylo, to ne. já jsem furt pracoval, ale dlouho jsem žil z toho, že jsem vlastně natočil... Tadyhle ty filmy, tadyhle ty. Ale ta písnička třeba je dobrá, to je rocková písnička. Já vím, že Eláni, to tak nějakou... na mě je to málo, ale je rocková. Já jsem jako náročný, že jo. Ale a ono to fungovalo dlouho, ale pak mi to v jednom období života začalo překážet, že vlastně, já jsem vystudoval konzervatoř herectví. Ano, já vím, ale nebyl jste takový zapálený herec, že jo? No, já jsem byl původně jako velký divadelní talent, ale díky těm filmům jsem zjistil, že se nechci uchlastávat v těch barech divadelních a v tenkrát z toho nebyly moc velký peníze, takže jsem po škole šel vlastně na volnou nohu. Ano. A jezdil jsem i jako host Michala Davida s 2 písničkama Jo, klidně si to vyříte. No já jsem jenom si tady potřeboval odkliknout. Poznámku. Jezdil jsem jako host. To mám všechno vypnutý, on jemu je to jedno, on bzučí stejně, že jo. Kdo vám volal? Ne, to byl budík, že mám show. Tak to jsme na tom stejně, mě to zazvoní za půl hodiny. No, takže prostě šlo to samo, ale v jedno období mýho života jsem pak zjistil, že to všechno je málo a chtěl jsem dělat svoje věci. Tak tohle už je z toho, ne? No, tohle je ten abstáček potom z toho. Jo? Takhle to dopadlo, no. Takhle jsme dopadli zvukem.
Tohle vlastně z muzikálu Děti ráje. Já jsem to udělal potom na písničky Michala Davida, protože... Říkejte člověka, který dostane státní vyznamenání. Člověka, který k naštvání všech dostane státní vyznamenání. A... Tam asi pojete s ním, ne? Ne. Já ne. Já bych se zbláznil. Tam je šance, že vám omylem něco taky líbnou. Já bych se zbláznil. Já nesnáším. Jsem hrozně nedat středem pozornosti. Jo. No, já jsem se sem bál. Jako vážně. Ne, středem některý pozornosti, no, ne? Tak divadle je člověk středem pozornosti. To jo, to mi nevadí. To mi nevadí. Já můžu klidně vystupovat teď v hale, já tam 5-6 tisíc lidí, to mi nevadí. Ale když jsem sám, tak chci být sám třeba. Ne, to chápu. Nemám rád oslavy narozenin, svatby a tak. No. Jsem střed... Proto jsem se neoženil třeba. No to je. Se můžete oženit ve dvou, jako tam nikdo jiný nebude. Dokonce se můžete oženit sám, ale je to hodně divný. Ale ve dvou tam nemusí nikdo svědek, no a to vezmete, kdo půjde okolo. No, tak ale zase na druhou stranu... A vy máte až tak vážnou známost, že byste se byl ochotný oženit? Vážnou známost mám. Jo, ale nejsem ochoten se oženit. Když jsem se zeptal, tak jste chvíli lapal po vzduchu. Takhle, vážnou známost, jak jsme to dělali ve škole, když jsme nevěděli odpověď, no, tak jsme zopakovali no. Otázku. Vy se ptáte, co jsou uhlovodíky. Tak já vám to rád řeknu. Ne, tak, promiňte. Tak já vám to rád řeknu, ale jinak to neříkám, ale že vás mám rád, a, tak vám to řeknu. A mám vážnou známost a je možná, že je dobrý, že jsem se neoženil, protože spousta kamarádů, který se oženili, už ty manželky nemají. A my jsme spolu docela dlouho, my jsme to přežili takhle. Ne, to, i bez toho ženění. Ne, to pozor, to se stane, že se vezmu a se to rozpadne. Přesně tak. Nějaká porucha nebo co? No to já tu poruchu mám tutově. Jo. No, proto jak... ji nechci... No ne, že oni jsou spolu za dobře a jenom to, že se vezmou, jim způsobí něco v hlavách a pak je zle? No jasně, a teď já poslední dobou zjišťuju, že jsem vlastně celoživotně nemocný. Jo. No, jo, jasně, tak jako... Já jsem a co teďko... se vám děje, jako? Já jsem teďko třeba zjistil předevčírem, že mám nemoc ADHD. ADHD? No, ADHD. No ADHD, no jiná není než ADHD. Vy jste říkal HDHD. Ne, HDHD jsem neříkal. Jo, dobře. Ne. Si pletete z high definition, jste... to je jak... Teď ti říká potom, ale to je něco jiného. ADHD, no. Já teďko zjišťuju vlastně, že jsem vlastně... ADHD? Že za to celý život vlastně nemůžu, za to, jak jsem. No. A ADHD je to takový hodně aktivní. Ne, ale to mě teďko, teď to navazuje na tu známost, tak já mám malou dceru 8letou, tak vám to tady taky řeknu. A já jsem to čet nějaký budu... Nějaký... Ale já nikam nechodím a neukazuju to navenek, takže do mě ať buše, ale... No ale to oni to o vás vědí, že máte dceru. To je pořád, to se ale paradoxně i ty bulvární časopisy to respektují. Že jako, no jasně, nefotí nás a tak. No, tak... Ale... No a já mám teďko, mě to nevadí, že mám ADHD, mě to je fuk. No tak, když to víte dva dny, že jo? A já se vidím v té malý, mm-hmm. Ale zároveň mně se to líbí, že stejná jako já, takže já jí třeba nenadávám za to, protože jí to vysvětlu, že vím, že na tom musím v obráceně, že já nikdy jsem nechtěl, aby mi někdo říkal, co mám dělat. Ano. Ale zároveň oni mám strach. No, to se vám nedivím, se bude, ale... Co se bude třeba 14. To jsem se vás chtěl zeptat, jak ona se jmenuje? Satin. Ona se jmenuje Satin? Satin se to píše, no. To je, jsme vybírali dlouho jméno k tomu Tofy. Satin Tofy? Satin Tofy, no. To je, nám se líbil muzikál Moulin Rouge. A tam Nicole Kidman. Víte, že nás spojuje hodně věcí? Já jsem taky machr na jména. Já jsem asi ADHD. No, a víte co, já si nepamatuju obličeje lidí. No, já taky ne. To je katastrofa. Hele, já vím perfektně svoje jméno no. A sebe poznám na první pohled. A teď mi řekne. A jinak to začne být vždycky. A řekněte mi, pamatujete si třeba datumy narození svých dětí? To mám napsaný. No, to je dobrý. Ale... To máte v tom, jak vám to furt vyzvání. No, ale pamatuju si. No, ale to jsou vlastně jediný data, který si pamatuju. No. A ještě svoje narození. No. A svých partnerek. To jste dobrý. No ale to jsem nadřel. Ne? To je jasný. To až po tý 60, ne? No, to jsem nadřel. Ne, ale to, no, ale, že mám vodní strach, no, že fakt no ty dva... To jsem se chtěl zeptat, tak Satin. Satin je, jo, to no, je starofrancouzský teď... jméno a byl problém.
Oni nám nechtěli... To tady uznat, no to se nedivím. Oni nám to nechtěli uznat, no to se nedivím, ale existuje tady jedna paní, která to má na starosti a zjistila, že to je starofrancouzský jméno, který není v kalendáři, jo. A existuje. Takže on je asi to jenom v tom Moulin Rouge, nebo jinde není asi. Jo. Ale krásný jméno, Satin Toffedový, ne? No to uvidíme, jako z toho bude mít radost. Ona až vždycky řekne Satin a oni řeknou, cože? No, může být ráda. Může být ráda, kdyby byla kluk, tak se jmenovala Alibaba. To by byla kluk. Ale oni budou říkat Svatyň a takhle. Ale to je... proti tomu byla celá rodina, to nechtěli, že by ho nepustili do letadla. No to by ho nepustili. Alibaba Toffy. Alibaba Toffy, to by neprošlo. No. No ne, ale tak myslíte na to, jak jste balili ty holky, no tak to Satyň čeká, že jo? To ona bude holčička, objeví se nějaký sakvánek, no. S beďárkama takové. Mám někde? Najednou pod oknem hvízdačka. Ale, tak proto jí teď... A jste na to připravený? Jsem. Jo? A proto teď jí nakládáme. Chodí na tenis, chodí tancovat a... Toho všeho nechá. Takovejch tati nakládáme, ale... Ten pošte, lístek jeden. Já to znám, no, tak, no. Takových jsem viděl. A, ale zase jsou to děti, že jo? Jsou tak to nedej bůh, že by potkal nějakýho Krause, že to by bylo ještě horší. To je slabá útěcha, ale podívejte. Nebo možná to by bylo dobrý, že jsme třeba byli rodina, konečně bychom se spojili, my dva dyslektici a HDHD. Sakvan Toffy!